Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 10, strana 9, cvičení 1. Přečteme si zadání: spočítej a napiš. Co budeme počítat? Pyramidy, ty už jsme počítali několikrát. Takže součet dvou spodních cihliček zapíšeme na cihličku, která leží nad nimi. Tak, 1 a 0, 1, 0 a 2, 2, 2 a 1, 3, 1 a 0, 1. Jedna řada za námi, další řada 1 a 2 3 3 a 2 5 3 a 1 4 a poslední řada 3 a 5 8 5 a 4 9. Tak, todle byla vysoká pyramida. Myslím, že tu druhou zvládnete. Dejte se do práce.